jmenuji se Kateřina Mušková a pro Šepsis pracuji jako lektorka anglického jazyka. Angličtina začala zajímat na střední průmyslové škole, kde se k němčině, kterou jsem studovala na základní škole, přidala právě angličtina. Měli zde božího lektora pana Moravce a vlastně výuka v podání, jeho podání byla prostě boží a byla to láska na ten pohled. A do dneška vlastně angličtinu měla a nedovedu si představit, že vlastně dělá jeho práci. Tak to je paradox, protože lektorkou jsem se stala díky Evě Svobodové, což je vlastně partnerka nebo manželka a Petra Svobody, který je majitelem firmy Šepsis. A v roce 2008 jsem se vrátila z Ameriky, kde jsem žila 10 let. Mě právě oslovila s prosbou, jestli bych jeho manžela začala učit, ale já jsem tenkrát řekla, proč ne. A tak se rozjela moje kariéra výuky anglického jazyka. To se liší pozice od pozice. A nejčastěji se společně díváme na agilní metodiky a čteme samozřejmě tyto články v angličtině a soustředíme se na obor marketing a lidské zdroje a pak, když se jedná o studenty, kteří jsou začínajícími studenty v angličtině, tak se soustředíme na gramatiku a samozřejmě na speaking, protože to je nejdůležitější část vlastně anglického jazyka. A nejvíc se mi baví úspěchy studentů nebo naše společné úspěchy. A líbí se mi, když student sám přijde z dovolené a sdílí se mu zážitek, že třeba si byl u piva s nějakými rodinnými mluvčími a byl schopen se s nima domluvit a říkat to s takovou radostí, tak to je potom také moje radost. A také mě baví, když třeba mladší děti, které vyučují, nebo teenageři, zvládnou třeba učivo, nějakou těžší gramatiku a z testu dostanou jedničku, ale hlavně tomu, čemu rozumí. No a v neposlední řadě bych chtěla vypíchnout jednoho konkrétního studenta, kterého jsem připravila na pohovor v angličtině do nadnárodní firmy. Jeho vize byla, že za rok si chtěl právě dostat do jedné americké firmy, co se nám povedlo a tím nám jako úplně báječně na všichni úspěch a to je vlastně radost z té výuky. Tak já relaxuju se škopkem v ruce, když teda vylezu lysou horu a pak, když mě najdete na lysé hoře, tak budu někde pobíhat v ulici městem a když už ani to ne, tak jdu doma sedět u knihy, kterou budu učit v angličtině, anebo se koukat na nějaký anglický film. A vlastně si udržím s angličtinou tedy.